tam nechtěli. Chtěl bych jít ještě toho na tu Viktorku. Domácí se ujímají penaltové rozstřelu vedení. Branku proměnil s číslem 11 Pavel Maňák. No, za hosty jde kopat ze 17 Václav Lisí. Takže stav série 1-1. Bude skvělá atmosféra, vole. Vladislav Mesky také proměňuje stav 2-1. Za hosty bude kopat z čísla 15 Adam Heller. Ten tam taky, vole, štrechnul asi všechny 4 penalty, vole, ale jenom nechytil. Nebude, ty jo. Ty jo, jsem si zrazu zaprosil, ty jo. Takže 2-2. Za Bulldogy Marian Geňu. A on si vole klikne na bobe. Prdělat. Ty pičo, ale dobrou dostala. No nikde, ale za to půjde. Kouli ty jak balon, ty za hosty s číslem 16 Tomáš Navrátil. Tam byl jeden jediný, který tam nemá jméno na 4 písmena. To nedává. S devítkou Jaroslav Levý. Jaroslav se dobře jeví. Kurá. Volal mi Pelta. Co chtěl Čurák? Chtěl říkat Čurák. Nic, tak už mu řekl dobře. Tak 4-4 a hrajeme dál. Martin Sohlavec. No ty vole, a konec. To vyjebe. Teďka dvě písek nedá. Ty vole, břevno tyč. Písek nás jde posadom. Písek to jde ukončit. To jsi udělal asi třikrát, bože. Se ukončí naše trápení. Rozhodující penalta a pesí barvení. Kdybych tady na to chtěl mít sazení těžký prachy, to by mě bylo jako rozhodně. Na to bych si nikdy nesázal. Ne, takovou materci lidi. Kdybychom to nečekali do píči. Takže stále 4-4. Za hosty s dvojkou Lukáš Zoubek. Tak nedal, no. Co? Probejte, kolečka. Ta sol, ne. Ty jsi si kolečku. Já ne, to je pravda. Fakt dám tyčku. Nebude řekl, že? Mám hoď smůj. Říkáme, už zábradlí si plácovat, čau. No tohle, to řekni. No, nemusí plácnout, já si natahuji.